Vi med ja, vi med skim og topsidebank. Vi med skim og fedte snakke. Topsidebank, lækker til hunden og dalle. Som i Co je? Co je? To už je konec? No právě že ne. Připravte se, pozor. Přijdou naše zlobidlácké otázky. Vítejte u dnešního zlobidláckého kvízu. Tak co to dneska bude za otázku? Jak stará je naše země koule? Za A jako moje babička, za B jako moje pra-pra-pra-pra-babička, mý pra-pra-babičky, a za C, nebo ještě víc. Naše planeta je stará 4,6 miliardy let, takže ještě starší než všechny moje pra-pra-babičky a dědečkové. Tak se příště těšte na naše další zajímavé otázky. Co to asi bude? To uvidíte. Čau! To je nádhera! Dneska začínáme točit druhý díl, tak nás neprozraďte. Každý si má o sobě něco připravit, ale nevědí, že... Jsme tu kameru už zakli! No a do záběru nám vplouvá naše opička taky, velká cestovatelka. Ano, ta umí havajsky, svájolsky a taky papuánsky. A tak se snaží s každým vždycky domluvit. Čukec buget! Čukec buget! Aloha! Jasas! Ola! Aloha! Aloha! Náš medvěd Baky, no to je prýma kluk. Rád jí, a proto je tak strašlivě silný. Unese jí dvě myši. To jo. A kdo je tohle? To je kočka Lucky. Všem se líbí, že? No je moc krásná. Já myslím, že jsem připravená. Ještě se uvidíme. Tyjo, ten je hustej. To je fakt cool týpek. Bude rudy, ne? No jasně, toho se bojí i Karkulka. Takže vlk. Ten jsem ukradl rýžovi, ten jsem co měl ještě na vojně, když jsem měl větší hlavu. Jasně, tomsto mám na Amigos, olé! To je ono. Jste nějak unita a budu vás tím slyšet. Neviděli. My jsme tady vůbec nebyli. To by byl průšvih. Takže Lucka, skvělá holka. Skvělá kamarádka. Mladá slečna. Ty jak? Já to jsem prostě dneska nezapnu.
tam bliká? Ta kamera je zapnutá. No kdo to byl? My jsme s tím nic nedělali. My jsme tady vůbec nebyli. My se jenom představíme. A hned zase půjdeme. Já jsem Maki. A já jsem Haki. My jsme dvě tryskou myši. Občas zlobíme. Ale za nic nemůžeme. Oni zapnuli kameru a ani nic neřekli. No teď musíme si utíkat. Uvidíme, jak moc jsou trysko. Myš, přidej, přidej, ty dva taky. Vítám vás u další otázky. Tak schválně, umí ryby opravdu létat? Za A ano, za B jenom když vyschne řeka a za C, když zkouší bungee jumping bez lana. Správná odpověď je ano. A dokonce uletí až 200 metrů. To znamená, že by přeletěly i dvě fotbalová hřiště. A ještě co vám chtěla říct, abyste nám nezapomněli dát paj, zvoneček, domeček, krteček a... Ještě jednou, ještě bych vám chtěla říct, abyste nám nezapomněli dát like, odběr a hlavně si odkliknout tu zvoneček, aby vám neunikla žádná naše novinka nebo žádné nové video. A to je všechno. Ahoj.